Jo, no, já jsem gotový a víte, to další videa z to World of Tanks, takhle s tankem AMX a v tomto replay se vám pokusím trošku přiblížit, jak přemýšlím, když hraju s tím lehkým tankem. Tady to je velice krátká bitva, ale i přesto si myslím, že tady je spousta takových zajímavých rozhodnutí a věcí, které byste si možná třeba normálně nevšímali a ze kterých se můžeme to docela dost naučit, nebo spíše vypadat, už jako trošičku vím tady to, když jsem to zahrál, že jo. Takže je to na mapě Step, jak už jsem si říkal, a na začátku jdu tady do té úvodní spotovací pozice. Tam kolikrát s ty už ani moc rád nejezdím, protože za prvé nepřátelé častokrát nebývají tak hloupí na to, aby se tam nechali o toho tady spotnout. A už to třeba kolikrát moc nenasítíte, mohl nasítit toho, toho stejně jako tady s tím týrem 7, že ono rozdíl nasítit tisícovku s týrem 7 a s týrem 9. A taky na těch vyšších týrech tam častokrát na naslepo, jak tanky, hráči, třeba i artiny, najíždí sem a je to takové, že prostě tam už mě to moc ne, se, mě jako nelíbí. A už tady jsem přemýšlel, jestli tam vůbec mám najíždět a řekl jsem si, že to zkusím, najdu a uvidím. No, taky se tady na těch nižších týr plzninů občas vyskytují takový hráči, jako třeba tady ty dva Cromwell 80 inčů, který jsou takový, řekněme, zu, zuřivý. A který by vás mohli najít sebevražedně, naštěstí tady pro mě Uh, to najíždění plně není úplně taková jejich nejsilnější stránka. Tady je takový zajímavý moment, já jsem se rozhodl do té ty 70 To si zastavíme, zastavíme a, po a chvilku se u to zastavíme takhle. Uh, spíše, co by bylo korektní, je by bylo, bylo tady sjet snad na toho cromwella, já jsem tam nevěděl, kam se koukal a říkal jsem si, no, tady byly tři důvody, proč jsem to neudělal. Za prvé ten, že když bych najížděl na toho cromwella, tak jako to tady vědu, a oni mě vidí, tak tady jsou prostě místa, odkud mě můžou trefit, pokud tam někdo bude. Potom druhá věc je, že samozřejmě ještě ten Cromwell by se bránil s tím, že když takhle zůstanu a budu po té 70. se, tak přece mám tady sebou nějaký spojence a můžu trošičku spojit za to, že by na mě ten krovel ne, že ho zabijou a víceméně já bych přitom moc neriskoval. Takže to je jako by ten druhý důvod, proč jsem No a třetí je, že jsem chamtivý a šel jsem po té 70. teníčce, protože to byla snadná kořis. Ale nejenom, že je to snadná kořis, ten krovel by se mohl snažit udělat nějakou kravinu, věc na tu 70. a nějaký zázračně převrátit ještě a přežít to, než by jí převrátil a potom převrátil, to by byl pro mě velký problém, protože to je pro mě strašně nebezpečný story jsem sádenčka, hrozně nebezpečný story, s tím si nechce to rozhodně zahrávat s žádným tým lehkým tankem. Takže jakoby jeho smrt byla priorita. I teď jsem viděl, že jsem, že jsem chtěl jít potom tom Cromwellovi, jenže jak jste viděli, tak jsem se skočím vyřešil za mě. A já teď můžu naprosto v kru zabít, to jsem se mi mezi tím podařil spotnout Deaker Maxe. A najednou mám dva 2500 kombinovaného jak nic, což byl samozřejmě šťastný, ale občas se to štěstí zadaří, jo? a takhle už mám v podstatě hru hotovou a všechno ostatní je navíc. Tady je další rozhodnutí, co teďka? Rychle se mrknu tady na ten, díky tomu P modu, který mám hlavně kvůli svým zaměřovači, ale on to, když si to nastavíte, tak to umožňuje i tady tu věc, že to ukazuje spodnuté a nespodnuté tanky. A tak mi stačilo rychle mrknutí a viděl jsem, že všichni, kromě ty 85 jsou spotnutí, což znamená, že já si tady můžu klidně projet přes tím polem jako pán a jsem téměř bezpečí. I kdyby, tak ta maximálně bude ta 85 a i kdyby tam byla, tak já mám za prvé zásobník, kterým se to dokážu aspoň trošičku bránit a za druhé tady mám nějaké spojence, takže si myslím, že by to nebylo ani tak hrozné. A tak tady mám v podstatě volbu. Buď se rozjedu a pojedu tady na ty nepřátelé, co jsou zde, kterých je tady hromada a napadnu je tady do boku, a nebo pojedu na ty nepřátelé, co jsou zde. S tím, že tady jich tolik není a já jsem se rozhodl, že právě bude lepší jet sem, protože na té druhé straně přece těch nepřátel bylo hodně a takový manévr je riskantní, S tím, že tady ti naši spojenci zatím s nimi měli trošičku problémy, takže přijet sem by mohlo být rozhodně to pravé ořecho, co by ten náš tým potřeboval. Tak na to hned jedu. A vím, že tam někde bude ten bugdok, ještě, takže rozhodně musím věc opatrně. A skočit tamhle. Tady další zajímavá věc. Já jsem měl spotnu, on mě ne, Což znamená v podstatě to, že i když já mám třeba horší dole, vodu z horší dole, základní dohled, tady to je 370 m, má 400 m dole, takže to znamená, že on má buď nějakou špatnou posádku nebo vybavení jedno z toho, protože já tady mám se vlastně snažit mít jako co nejvíce na kamufláž, víte, že tady mám i kamufláž na tanku jídlo a aby prostě zlepšil tu kamufláž na dole co nejvíce. On to tam nemá pravděpodobně, nebo tam třeba nemá dokonce i optiku, což je naprostá kravina, ale je možný, že to třeba nemá. Tak jo, tak jste viděli, že tak jsem mu spotnul, a on mě ne. Tady je další zajímavá Já jsem spotnul tu 85 a doufám se, že půjdu spojenci půdu a zatím nešli, tak jsem se rozhodl, že ne, že teď pojedu tady na ty nepřátel, už budu je do jedu boku, a nejdřív půjdu po ty 85, protože ji tady spotnu, trošku ji nastřím, překvapím, to bude jako je příjemné a pojedu, když půjdu, začnu najíždět na ty těžké tanky, tak by třeba ta 85 se mohla rozhodnout na, ne, na, na mě nebo něco, nebylo by to úplně dobrý. Ta je další věc. Já nevím, jak je to tady moc vidět, asi moc ne, ale já jsem tady v tu chvíli, když jsem tady najížděl, byl na, ne, na tu 85, jak jsem se soustředil a dával velice pozor na tři věci. Za prvé, nebo nejvíc jsem dával pozor na toho budoka, protože ten budok je pro mě strašně nebezpečný stroj a i kdybych měl plný život a plný zásobník, tak by byl pro nebezpečný, protože na to prostě nedám. Já potřebuji mít dva zásobníky a to je prostě blbý, takže jsem se snažil dávat pozor, kde je a co dělá. Potom jsem se snažil dát pozor na to, abych tady měl u sebe nějaký spojenci, aby kdyby náhodou ten budok, a když prostě ještě vybuju se spojencem, tak ten budok není moc pravděpodobný, že mě najede. A třetí, co jsem po očku, koukal na ty těžké tanky, kdyby náhodou se nějak otočuje, začal je vyjíždět. A právě ten budok, jak jsem najdal pozor, tak už mi bylo jasný, že on tady tak jako nejistě kroužil už předtím, že tak jako nějak jako kůl, který by chtěl poslat houku na něj tak přesně tak jako nejistě tady kroužil kolem mě, koukal na mě přesně jak na tu houku, já jsem si říkal, Ježíš, má to nějaký uchyl, půjde po mně tady a v tuhle tu chvíli to bylo prostě jasný, protože tady ten krovel už teď začíná být na tom blbě a jde trošičku dál a ten bůdok vidíš, jste, že když zmizel, tak jel směrem ke mně. Jo? na to jsem si prostě dal strašně pozor, že ten bůdok by tady na mě kažuchy mohl a taky, že ten na mě prostě začal najíždět. Tady to bylo prostě jasně signál, zlo, že na mě pojede. A v tu chvíli jsem věděl, že prostě musím zmizet. Protože fakt jako tam naznačuju, že teďka se konečně rozhodu, Často prostě lidi ani tanky nemusí nic říct a víte prostě, co chtějí. A to je přesně případ toho Kromvela. Takže já tady musím zdržnout. V podstatě můžu jet jenom tudy, nebo tu, nebo, no takhle. Tady tudy zdrhnout není moc efektní, protože tady není moc krytu a trvalo by to dlouho, ten budok by pravděpodobně dostihl. Ale můžu udělat něco překvapivého, což častokrát v situacích, kde jste úplně na tom dobře, bývá úplně to nejlepší. Udělat něco naprosto překvapivého a o to se tady přesně pokusím. I to je právě, jak říkám, jasné, že mi ten budok nejíždí. ale tak místo toho, abych nějak jel za těmi spojenci, tak doprava, tak pěkně se vrhnul do prostřed nepřátel všimněte si, že já jsem, když jsem sem nel, tak já jsem právě využil to, že jsem nel ten Cromwell Berlin, protože tady ty nepřátelé byly ještě prostě z toho, že je ten Cromwell najel a nedali takový pozor, a se koukal jinam, víte, že ten Cromwell se koukal úplně jinam, to je skutečně jinam. Tam víte, že už by tady na mě nejížděl ten budok, že bych ne, tady se neschoval, tak už by mě tady střílel. Já mezi tím tady najdu na tady to Amixku, který se soustředí na ty moje spojence vepředu. Pěkně ho prásknu, teď dám auto aim a dokonce jsem probil všechny čtyři náboje, což jsem mi nečekal, jsem typoval, že probiju tak tři ale takhle jsem, víte, úplně ukázku je tam vlítnu a v podstatě odemknu ty moje spojence, protože tady je ten můj manévr. No nevím, proč tak volná kamera odvítává pryč. Ale když to spomínám, tak to nebude tak vadit. Jo, tady to je ten můj manévr, co v podstatě udělal. Bylo to samé jako já nevím, lehká v nějakým 18. 19. století. Vlastně jsem tady dělal úplně to samé, ta samá role. Jo, nejdřív jsem tam se to snažil trošičku objevit, nepřátelé Potom jsem tam najel, m, na, trošičku to poškodil ty nepřátelé, které z, prostě, kteří byli tady osamělí, to byla prostě ta 85. A potom jsem vtrhnul do boku těch nepřátel, který tady těžce bojovali prostě na frontu s těma našima, který mi měl slabší tanky naši, takže to bylo plně soužitý. Já jsem tady v trnu, jenom tak jako rychlý nájezd, trošičku poškození a hlavně to šlo kvůli tomu, abych zničil těch linie, tu jich obranu viny, Trošičku je rozrazil, teďka oni jsou prostě naprosto otřesený a ještě poškozený, ale tady ta naše síla, která je prostě menší než jejich, teďka má tu zásadní výhodu, která stačí k tomu, abychom je tady rozrazili v tuhle chvíli už tady ty spojence mám, takže ten budok už pro není taková hrozba a můžu si klidně dovolit na něj nebo na to IS konec, protože vím, že prostě tady, kdyby na mě najel, tak umře, tady ty, ty spojenci u mě jsou a najít ta to už je v podstatě vyhraná. Rychle zabezpečím IS, a ač opravdu nemám dostatek nábu na to, abych toho budoka na, prostě na zabil, tak můžu klidně na něj ani si nemusím nějak popřežovat, mířit klidně na auto jim a ono to 75 má teďka skvělý chování dělat, takže jste viděli, že to úplně nádherně trefilo a vyřídili jsme to tady fakt říkám, jak ta lehká kavery, je úplně to samé, jsem tady udělal. Pokud se někde hráli se Total War, tak fakt úplně to samé to je. Úplně ta samá role, úplně to samé jsem tady udělal si to ještě můžeme jednou rychle zrekapitulovat. Na začátku jsem najel tady do té opozice, to trošičku nepřátelé, no a pak tady ty dva mňoumy <laughs> trošičku tady vyřídil. Potom jsem si všimnul, že tady prostě nikdo nebude, kromě 85, která tady teoreticky mohla být, to nebyla taková hrozba, jak jsem to využil. V klidu jsem si to jako pán najel, napadnul je do boku, s tím jsem se ještě zastavil a po trošičku poškodil jsem jeho nepřítele v podobě té 85. Potom jsem vtrhnul tady do těch nepřátelských chvílí, což je naprosto prostě vyřídilo, znepokojilo, dezorientovalo a ještě jsem tady ubral tu Amixku, který to tady hlavně držel do hromadu života, což umožnilo ti našim spojencům toho momentu překvapení využít, zabít tady ve skole ty nepřátelé a zabezpečit tu bitvu. Takže teď, ať to byla super krátká bitva, nějakých třeba půl minuty, tak těch rozho maličkých rozhodnutí, které byste si třeba, kdybych to takhle nezdůrazněl, ani nemusel všimnout, tak tam bylo hromada a myslím, že to docela dost dobře ukazuje, proč já mám rád ty lehké tanky s zásobníkem, protože to je prostě něco tady, co můžou udělat, jsou ty lehké tanky bez zásobníku nebo jiný typy tanků většinou dělat nemůžou, protože nemají buď takovou rychlost nebo takové nárazové poškození jako ty s zásobníkem a proto jsou možná moje lehké, tanky s zásobníkem moje jedni buď neoblíbenější nebo jedni z neoblíbenějších typů strojů protože prostě můžete dělat něco takového, což třeba ta. Amix 12 předtím ani zdaleka dělat nemohlo, ale to je ta 75, to prostě dělat mohla tak je další důležitá věc, co jsem ještě zapomněl zmínit, že v okamžiku, když jsem tady projel těmi nepřátelskými liniemi a vystřílil ten zásobník, tak jsem se okamžitě připravil k dalšímu útoku. Rovnou jsem dělal na další útok, protože ta sem se pětka má tak na nabení zásobníku, že prostě jste okamžitě téměř připravili znova bojovat. Takže jsem neodjížděl někam úplně pryč, schoval se z nepřáteli, ale okamžitě jsem si znova přijížděl do pozice, abych mohl znova zautočit ty nepřátele. A to jsem to taky tady udělal. Zabil to Jesko, a trošičku poškodil toho bůdoka a bitva potom už skončila. Takže doufám, že vám tady ta bitva a ten replay něco dal. Pokud ano, tak určitě zapomeňte dát like a nezapomeňte, že výsledky jsou v popisku videa. Já jsem gotový a čau.